Ahoj, vítám vás u dalšího videa a jak už jste si mohli všimnout z názvu, tak vlastně i podle mého pozadí, tak tohle video se bude týkat kosmetiky HIP, kdy vlastně HIP mi zaslal nějaké své produkty, kterých je opravdu hodně, jak můžete vidět, abych vám je vyzkoušela a něco o nich řekla. A asi bych nejdřív to shrnula tak obecně. Já musím říct, že s kosmetikou HIP už jsem se setkala vlastně v dvou případech. A to první případ byl, když jsem se zaregistrovala, myslím, na jejich webových stránkách, takže mi poslali nějaké vzorečky. Nevím, jestli tahle akce tam funguje dál, protože přece jenom už to je více jak rok. A pak vlastně druhý případ, kdy jsem se s HIPem setkala, tak bylo už jakoby v porodnici, kdy jsem měla možnost vlastně přípravky HIP mi zkoušet. S tím, že teda jsem tuhle možnost nevyužila, protože přeci jenom mám názor, že úplně malá miminka by se měly koupat v čisté vodě, protože prostě miminka, dokud se kojejí, tak si myslím, že do nich až tak moc nějaký škodliviny nejdou, tím pádem se nepotřebují ani tak nějak moc potit a mastit a podobné věci, takže vlastně si myslím, že určitě první půl rok ty miminka jsou vonavý a není potřeba na ně nic dávat, ale teď, když už se z miminka stává chlapeček, tak je určitě potřeba ho něčím umýt. Mě teda HIP vyloženě nenapsal, že bych měla natočit video jenom o jejich kosmetice, ale já musím říct, že těch produktů, jak můžete vidět za mnou, je tolik, že nevím, jak bych to do nějakého jiného videa dala, takže jsem se rozhodla to natočit jenom o tom. Zároveň vím, že kdo už kliká na tohle video, tak je spřízněný s tím, že to prostě je nějaká recenze na kosmetiku. Tak a já už bych rovnou začala těma produktama, co mi teda HIP poslal. První věc, co tady mám, teda jsou tady ty vlhčený ubrousky, s tím, že mám zkušenost s těma růžovýma, které jsou jakoby běžný, tak s těmahle modrýma, které jsou ultra sensitive. Myslím si, že ten rozdíl je, že ty růžové jsou parfémované a tyhle ty jsou neparfémované. Musím říct, že s těmahle ubrouskama jsem maximálně spokojená. Dá 50, teďka nevím kolik, 52 kusů. A velmi se mi líbí, že tady je ta nálepka na to, že to je jakoby hygienicky balený, že prostě vám do toho někdo předtím nešmatlal, což teda se musím přiznat, že jsem ještě nikde jinde neviděla. Zároveň pak chci pochválit určitě tu samotnou nálepku, protože kvalitně drží a i když Jiřík prostě děsně rád morduje tyhle vlhčené ubrousky, tak prostě to drží a vydrží to až do konce všech těch kusů. Pak další věc, takže ten ubrousek se hodně dobře vyndává, jak můžete vidět. Takhle krásně vám tam zůstane ten další zajetej, takže můžete krásně tohle zavřít a je to. Což mi teda vyhovuje, protože často potřebuju ubrousek vyndávat jednou rukou, právě že jednou rukou držím nožičky malýmu a druhou otírám zadeček. No. Co bych teda řekla k té vůni, tak vůně je naprosto neutrální, jak ten ubrousek je velmi jemný a opravdu příjemný a já jsem se přiznat, že i když třeba ho přibaluju venku, tak si těma ubrouskama otřu ruce. První věc, kterou vám chci ukázat z těch krémů, je tenhle ten pleťový krém. Je zase sensitiv a pro citlivou pokožku. S tím, že musím říct, že opravdu ten je velmi příjemný. Píšou tady, že je dermatologicky testován a obsahuje přírodní biomandlový olej, což vlastně celá ta kosmetická řada pro miminka vlastně se zakládá na tom biomandlovým olejem a vlastně celý ten HIP si myslím, že se snaží o to, aby jejich produkty byly bio. Vlastně když tenhle pleťový krém nanesu na Jiříka, tak prostě po nějaký době má velmi příjemně jemnou pokožku a hlavně hrozně hezký voní. Je to opravdu příjemný a nedělá to Jiříkovi žádnou vyrážku, nic podobného, právě naopak mu to krásně zjemní tu pleť. Další věc, co tady mám, tak je od HIPu tenhle koupel na dobrou noc, s tím, že je to novinka a hrozně hezky to voní. Po téhle koupeli by asi miminko mělo jakoby usnout a líp spát, to jsem si přiznala, že to jsem nezaregistrovala.
Ještě jsem zapomněla říct, že HIP má teďka spolupráci s webovou stránkou Fido.cz a tam teďka od 1. června do 15. června, když si zakoupíte libovolné 3 produkty právě od HIPu, tak dostanete ubrousky zdarma, což si myslím, že je docela fajn akce a myslím si, že to je i fajn příležitost vlastně ty vlhčený ubrousky vyzkoušet. Další věc, co tady mám, tak je pleťový olej. Já ho nepoužívám jako pleťový olej, ale používám ho vlastně na baby masáž. Hrozně ráda masíruju Jiříčkovi bříško s tím, že v podstatě je jedno, jaký budete mít olej, protože si myslím, že ty oleje nejsou až tak moc jakoby špatně snášenlivý, ale tenhle bych chtěla určitě pochválit, protože má příjemnou konzistenci. A píšou na něm, že je z přírodních olejů a že není z parafínovaného oleje, což jsem velmi ráda, protože parafín se myslím vyrábí z ropy a nic takového bych vlastně na miminko nechtěla dávat. Další věc, co tady mám, tak je tohle to velké pleťové mléko. Tam musím říct, že mě i překvapila ta cena, že není vůbec drahý na to, jak je opravdu velký, protože má nějakých 350 ml. A to se musím přiznat, že já tohle to pleťové mléko mám strašně ráda a kdyby to bylo na mě, tak ho Jiříkovi vypotřebuju, protože bych se tím prostě mazala úplně po každý sprše. Po tomhle mlíku budete mít tak strašně jemnou pokožku, natož vaše miminko, že byste ho i snědli jak bez sladký. No a opět prostě tady píšou, že to je bez parafinovaného oleje, což je úplně super. A že to je vyvinuto s cílem minimalizovat riziko vzniku alergií. A já se musím přiznat, že to potvrzuju, protože vlastně i než jsem se vrhla na tuhle tu recenzi, tak jsem se vyhledávala různé diskuze, co maminky na kosmetiku HIP říkají a musím se přiznat, že jsem nenašla nějakou negativní recenzi, že by třeba jejich miminko to špatně snášelo. Pak další, co tady mám, tak je tenhle ten sprchový gel a ten je na tělo a na vlasy. A píšou tady, že je šetrný k očím, to musím potvrdit. Jiřík vůbec neměl potřebu to nějak vytírat na tož, aby jakoby brečel. A musím říct, že tenhle sprchový gel mi nejvíc vyhovuje v tom, že má pumpičku, což je úplně super, když jednou rukou držíte to miminko a tady už vám stačí jenom vlastně pumpovat, nemusíte nějak složitě nic otvírat. Pak další, co tady mám, tak je tenhle ten sprchový krém, ten musím taky pochválit, protože miminko, když to umyjete, tak už ho nemusíte něčím složitě natírat, což se mi často hodí, protože Jiříka kolikrát myju a on už pak je strašně unavený a brečí a už se nechce třeba nechat něčím natřít. Takže se musím přiznat, že pokud scháníte něco, co bude jakoby rychle, tak bych vám to doporučila. No a na závěr si nechávám úplně ty nejlepší věci a ty jsou tady za mnou. Je to lachtan, doufám, že to je lachtan, já jsem totiž myslela, že to je tuleň, jo. A on to je asi lachtan. No a pak tato kachnička. Musím se přiznat, že tuto kachničku jsem těsně moc chtěla. Já jsem to viděla v obchodě a strašně se mi to líbí. Zrovna si myslím, že Jiřík, když mu není ani rok, že ještě jako pěnu na mytí nepotřebuje, že spíš až bude jako větší a bude to chápat, tak si myslím, že se mu to bude hrozně líbit. Takže to se musím přiznat, že za tohle jsem strašně ráda. A pak tady je ještě teda tenhle lachtan. Ten už není takovej, ale je taky naprosto nádherný. A to vlastně je šampon na tělo a na vlasy. A to se musím přiznat, že až Jiřík bude taky zase trošku větší, takže bych to chtěla nosit na plavání, protože si myslím, že to je hodně stylový, že to je strašně roztomilý. A jak teda jsem říkala, tak já jsem to ještě taky nevyzkoušela, protože si to schovávám, protože se mi to strašně moc líbí. Tak bych chtěla, aby to Jiřík začal používat, až to jako bude víc chápat. No a takhle už je to z těch produktů všechno. Já vám moc děkuji za shlédnutí. Doufám, že se vám video líbilo a těším se na vás u dalšího videa. Tak se mějte hezky a ahoj!